Ahoj kamarádi, já vás tady zdravím u dalšího videa. Konečně se u vás hlásím po týdenní přestávce, kdy teda jsem týden teďkonc nebyl vůbec v civilizaci v podstatě. Nebo byl jsem, koukal jsem se na videa na YouTube a podobně, ale nebyl jsem nějak jako aktivní nebo akční, co se týká tvorby, protože no, měl jsem toho slušně řečeno taky už docela dost. Přece jenom, když jsem během jednoho týdne se mi narodil, zároveň jsem ještě přivez domů. Tak víte, jak to asi tak zhruba, ty z vás domáte děti, tak víte, jaký to asi tak zhruba pro člověka je, ty přípravy a tak podobně. Jo, a musím říct, byl jsem potom i konc, až do dneška jsem byl zároveň tak vyflusnutý po večerech, že už jsem jako fakt nevěděl, jestli spím, bdím, nebo jsem mrtvej. No a tak jsem se teda rozhodnul konečně, že jako už bych měl něco natočit. Už jsem taky konečně nějak funkční. A nemusím furt jenom strašit doma. Bohužel uspávání malýho, tak se na mě vybralo jistou daň. Takže kdybyste viděli, jak mám furt levou ruku spuštěnou podél těla, tak je to tím, že mám nejspíš něco se šlachama. A bolí mě jako kráva, ale to je jen takovej detail. No, já teda teďkonc vyrazím směrem nahoru na místo určení, kde budu sedět a ohlásím se vám až tam. Tak zatím, ahoj. Jenom taková malá vsuvka. Už přicházím na místo. Není to nějak extrémně vzdálený, ale musím teda nechat sice během toho týdne naběhat každý den minimálně 10 km, ale jenom po vlastním maráku během celého dne je fakt jako takový slušně řečeno na nic. Z toho se nějaký ufoukaný. Každopádně já už se jdu usadit a pustím se do toho, co chci tvořit.
Tak jo, kamarádi, já jsem se usadil a teď vám tady v průběhu toho, co si budu vařit snídani, tak bych vám chtěl teda něco povědět. Chtěl bych vám teda povědět něco o ohni. Zatímco tady vidíte, že tady vyjeli se, že tady vařím na liháčku, tak vám chci povědět něco o ohni a o tom, jak se oheň rozdělává, čím se rozdělává a tak podobně, zároveň, jak se vaří, čím se vaří, no, prostě všechno. To bude snad nejsnažší, jak to shrnout. A první teda věc, kterou bych vám chtěl říct, tak je teda, čím se oheň dá rozdělat. Základním úplně takovým prehistorickým je teda křesadlo, což je vlastně pazourek a kus tvrdý oceli udělaný ocílky. Kdy se vlastně drží pazourek a takhle se křesávo, vlastně pohled se drží takhle tou ostrou hrankou, to ukážu na tom plíšku od křesadla, do fire steelu. Takhle držíte, takhle před prstama máte tu hostou plošku kovovou, škrtací na tom, tý ocílce a takhle takovýmhle pohybem tvoříte jiskru. Je to jeden způsob. O tom moc nevím, upřímně nevyhovuje mi, takže ho nepoužívám a nemám ho. Jednoduchý. Dalším takovým způsobem tak je magnéziový fire steel, neboli magnéziový křesadlo taky. V základě se dá koupit, to je myslím od Miltecu, to nejklasičtější, dělá ho ale každá firma v tomto provedení zhruba za asi 170 Kč. Je to takový, říká se, že nejlepší v podstatě, ačkoliv teda lepší, co já vím, tak je od firmy Jubo, tímhletím, ahoj Krakene, jestli na to koukáš, tak od vaší firmy je super křesadlo. A to proto, že ty firesteely jsou mnohem kvalitnější než tohle, ačkoliv tohle je taková ta zlatá klasika. A jestli vám můžu doporučit, sežeňte si k tomu, buď škrtejte nožem, nebo si se k němu sežeňte nějaký takovejhle tvrdokovovej proužek, který potom tu jiskru hází úplně dokonale, protože tu ten plíšek se po nějaký době otupí nebo přestane škrtat a je to na prd. Každopádně, to by bylo teda křesadlo, to je další ze způsobů. Pak taky takovým prehistorickým způsobem, tak jsou sirky. Klasický sirky mají na sobě, jestli teď nevím, směs nějakého horzalavého prášku slepeného na špičce tyčky dřevěný. Teďko vám nechci kecat, protože tohoto přesně nevím. A ty používám hlavně na dýmku, ale teď jsem si pořídil věc, kterou vám chci hlavně dneska ukázat, a to je tohle. To je tohle a to je takzvaná nekonečná zápalka. Všichni to určitě znáte, dá se to koupit na AliExpressu, na dárkových obchodech, já to kupoval na obchodě zlepšovák.cz, kupoval jsem si tuto kulatově, se mi líbí víc. Dělá se ještě hranatá, je to vlastně v základě to samý a je to vlastně sirka, ale na provedení benzínového zapalovače, to znamená tam nakapete benzín, zapalovačový benzín. Tím se namočí knutek, na konci knutku máte malinkatou ocílku, tady máte magnéziový škrtátko. Škrtnete, hoříte. Zastrčením se uhasí. Tuhle sirka se mi líbí, měl jsem ji už strašně dlouho předtím, pak mi někdo ukradl. A rozhodně jsem si řekl, že si pořídím minimálně dvě za tu cenu, těch asi 40 korun nebo kolik to stojí. To jo, koukám, jak se zahulila vesnice teď od někoho. Ale za těch asi 40 korun tak to stojí. A vydrží vám to strašně dlouho. A já to používám, dejme tomu, na takový ten hrozně jako slušivý zapalováč, dejme tomu na dýmku, to dneska uvidíte. No a pak poslední, tak jsou zapalovače, jsou klasický plynový, nebo plynový jsou tuhlety a pak jsou benzínový. Jo, pak jsou samozřejmě teda takzvaný turbo a pak jsou, myslím si, že elektrický nebo plazmový, nebo jako to různý takovýhle patvary, ale to není zapalovač pro nás vandráky. My známe buď benzínový Zippo, nebo Remo. A nebo známe tuhle ty klasický klipry, krikety, modří prsty za 5 korun, jak se říkalo. A tak podobně. No a to je klasický zapalovač, který má buď piezoelektrický zapalování, což je vlastně to cvakátko, kde to udělá malinkatý elektrický výboj. A nebo má klasický kamínkový škrtací zapalování. Škrtnete, hoří. No a to by bylo teda tak nějak všechno ke způsobům podpálení ohně. Teďkon se vám teda povím něco o způsobech toho, jak ten oheň vlastně jako
si tady jenom připravím hrneček, on si pustí do něj kafe, kafe cappuccino, mám si dneska smetanový. Tak. Samozřejmě veškerý odpad tak si sebou nosím domů, nejsem jako některý dobytkové. Ale tak, další co bych vám chtěl říct, tak je způsob jako rozdělání toho ohně, čím si můžete pomoct, kromě zapalovače, křesadla a bla bla bla. Tak prvním ze způsobů je teda jakýkoliv trout, to znamená suchá tráva, orobinec nebo březová kůra. Tady mám nový čtvereček uříznutý, pěkně vysušený. Na něj nebudu šahat, by jsem si ho zkurvil, tam mám jako takovou KPZ-ku. Pak samozřejmě jsou způsoby jako benzín do zapalovače, nebo líh tekutej, nebo líh tuhej, pepo, různý ty podpalovačové kostičky, slepence a smotance a tak podobně. To jsou takový ty jenom způsoby různý, myslím si, že o některých z nich už jsem docela mluvil a není potřeba o tom tady se ještě jako víc roztrubovat. Tak a teď, co bych vám chtěl říct, teď tak je taková ta hlavní, nebo hlavní, taková ta důležitější část tohoto toho povídání a to je to jako něco jako bezpečnost a jako rady. Tak za prvý samozřejmostí je, že je u nás v republice zakázaný rozdělávat oheň v lese. Bohužel je to tak, samozřejmě jsou tam některé ty ohniště přímo od lesáků nebo tak, které jsou tolerovaný. Třeba dřívkový vařiče tolerují ještě víc než ohniště třeba o něco, protože prostě je to také, třeba tady u nás teda aspoň, to vím. Ačkoliv i dříkač u nás prostě nevidí rádi a radši vidí ten liháč nebo ideálně plynový vařič, který si vypnete. Ale samozřejmě nemá to ten efekt, který by to mít mělo, že jo, ten dřívkač ještě jakž takž jo, to jako ještě jakž takž jde, ale stejně to není úplně to, co byste chtěli. No a proto teda jsou takový ty buďte ticho a udělejte si oheň. Samozřejmě základem je, když máte oheň, tak počkat až dohoří, pořádně ho zhasit. To znamená mít poblíž někde vodu, ideální je mít někde poblíž vodní zdroj nebo mít sebou dostatek vody, abyste ho uhasili, jdete domů. A další samozřejmostí takovou, tak je to, abyste ten oheň rozdělávali na rozumném místě za rozumných podmínek. To znamená, když je opravdu extrémní sucho, nebudu rozdělávat oheň někde mezi suchýma větvičkama a podobně, nebo mezi jehličím spadaným suchým, tak podobně, protože to chytne jiskru a hoří to. Já se omlouvám, jako motírám furt fousy, ale to víte, zase dneska mrzne, takže mi trošku voráží od té páry knír, takže to musím otírat, protože to je nepříjemný jinak. Traktoristi koukám, se lítaj. A ať si lítaj. No a co bych vám chtěl teda dál jako říct, ještě tak je teda samozřejmě to, že to teda oheň byste neměli rozdělávat samozřejmě nikde, když si nejste jistý tím, že můžete uhlídat a uhasit. A ze zákona jsou to celkem hnusné pokuty, musím nechat, takže by to ani nebylo pro vás přínosné, tak jak byste asi úplně chtěli. No, myslím si, že to bude teda zhruba k ohni asi tak nějak všechno. Doufám, že se vám tato video tak nějak líbilo. Uvidíme se u dalšího videa, já si jdu dovařit sváču a tak dále. Takže zatím ahoj kamarádi a u dalšího videa ahoj.